tak si bude myslet, že jsem tady sám. Zřejmě mě viděl, ale možná si mě nevšim jenom. Počkej si, ještě trošku. Ještě malou chvilinku a bude tak strašlivě zle, jak to ještě nikdy nikdo neviděl. Máš Ignite? Výborně. Paráda. Hezký. Tak přesně to mělo vypadat. A do prdele, medvě. A kurva. O kurva, máč, japěr dole, kurva. Kurvo jebana. Co se vám to stalo? A medvídek. Z Bogoty přišel. Usnul a spí. Tenhle ten právě neusnul a nespí. No rozhodně ne. Ty vole, mohl bych je tam zjet. Počkej na mě. Já jsem viděl Véčko ještě, já jsem na dvojku. Medvědi, nevědi, že turisti nemají zbraně. Kam jdeš? Procitnou, počíhaj si někde na ně. Je ten medvídek. Mrtvý. Mimochodem. Já jsem zabil hoba. Aha, tak jsem se nechci. Ty zmrde. Tak pojď. Pojď sem, ty čurák. Tohle je naše... Pěknej flash. Co to bylo? Pěknej flash a ghost. Co ty sultáne. Chyba. Určitě něco takovýho bude. Co prosím? Kdo se vleče a tak dále. Heleme se, kopa, co tu mano, dělej, no, hoď se. Skákej, ty sračko. Já vám pojďu to tam napsat na moje česky, dělej. Ty zmrde. Na miliona si troufneš, co? Au. To jsem posral. Ale on do mě půjde zabít. Není problém. Hele, plešoun. Tak pojďte oba. Kurva. Aha. Jo, on se už na vás vykašlal, koukám. Já mu ublížím tady ještě. Ježiši chudaj. Co ten veselý prstík na tom topu? Pocen. Ale... Veselý prstík na topu zažije středověk. Aha. Ty nejdeš. No já jdu. A už jsem na cestě. Debilčům. Oh no. Už to trolí, ne? Ne, on mě fakt chtěl reálně zabít. Tak to bych nepoznal. Vypadni. Že to je to ten asi ty vlastně. Ty zemrde. To zkracuje, nebo cože to dělá? To zkracuje to. To neskončí. Sáro! Ježiš! Víš, co si tady připomněl, jak za ním běžel s tím kvéčkem. Co? Babiš je v tom velikonočním videu. Ale to bylo úplně přesně ono. Už ten Voliberův nos vypadá jako zásuvka. Cože? Nevypadá jak zásuvka. Vypadá jak zásuvka. Jenom do něj zasunu. To není... Cože? Ten nos je docela jako drsnej, no. Takový velký. Ježiš, co to tam dělal? Věci. A myslíš, že ty věci můžeš nedělat? Myslím si, že ne.
Ty vole, proč se... co to děláš a jestli to můžeš nedělat ideálně. Kalinka, kalinka, kalinka maja, Saturia, kamalinka, malinka maja, kalinka, kalinka, kalinka maja, Saturia, kalinka, kalinka maja. Ježiš chuta. Au. Tak já půjdu k vám na to. Uhos. Takový... Co kecáš, vole, já jsem na ně měl Ignite, vždyť no si, vždyť si před ním ne. Zdrhal, vole. Já jsem ho chtěl vytáhnout, protože do mě šel turet, vole. Ty si před ním prostě zbaběle prchnul. Ty vole, já mám nula, pět. Mám pět asistů. A já mám pět, jedna, nula. Protože ukradneš na co můžeš, ukradneš co můžeš, ty bestie posrané. Ty kráturo. Hovno. Ty kašpare. Tak jste v... No. Tak si to tam s nima užij. No kdybys musel pomoct, tak byste nás dali. To bysme určitě neměli životy. Ale já nemám manu a jsem zbabý, ale... 0-1-5. Kdybych měl nějakou killing speed, tak mě to asi nasere, ale to bys mi napřed nechtěl krásně lidi přibyt. Aspoň máme stejný skóre. Tak teď tam zrovna skákat. Máme stejný skóre. Já jsem nikoho nezabil v týhle, to si říkám kokos. Ale obráceně. Sleo. Ty máš 0-1-5 a já mám 5-1-0. Jo, přesně jak to říká Seth, když ti dá život citro, ty dáš život do ohrysku. Jo, představ si, kdybych měl pravou zbroň, ty vole, nečů. KS! To se posral ten já jsem zoufal. Já jsem pak zoufalý. To byl KS jak prase, ty vole. Mrtky, vole. To je nejhorší team ever. A já za to, vole, asi můžu, co? No, můžeš. Tak se posem. Já se poseru. Ty vole. A proč tam umíráte? Normál. A kde je ten zbytek týmu našeho? My jsme tam ničili věž. No toto trvalo. Jsem tady. Ty mrtko. Kde seš, ty píčo? A jo. Ona nás odklamala. Přelstila. Hele, máte tam šášu. Ty umřeš. Kábino, umřeš. Co to udělal ten blitz? Proč ho na sebe hodil? Zachránil tě. Já bych přežil úplně. Já vím, že a do Aizlu. Proč jsem tam chodil? Hrozně rád bych ti pomohl, ale víš co? Zas tolik ti rád nemám. A ještě ti lže, to je hrozný, já ti to řeknu naprosto na férovku. Jsem rád, že jsi na sebe nalákal, já jsem se hodil ultinu, odflechnul jsem se a přežil. Rozdíl od tebe. Hlavně Sketo. Ten Blitzcrank mohl žít, kdyby na sebe nepulnul toho šaška. Můžete asi mohli žít všichni, já nevím, proč jsi tam potom se vracel. Já nevím, já jsem myslel, že mám dostatek many, ale pak... Tak normálně jsem zjistil, to že ne. Když dostatek jsem... many proti čtyrem. No tak, jako... Když bych zapnul ultinu, tak oni mi nic neudělají, že? Tak proč jsi nezapnul, ty kokote? Protože jsem na ní neměl manu, teď tady o tom mluvím asi půl hodiny. A proč jsi na ní neměl manu? Protože seš čůra. To není pádný důvod. Já si můžu být proč se tam jak... tam splashnu? Protože je to debil, proto. Hoď se tam do nich! No. Ty vole, musím říkat, co máš. Ne, teď jsem se to chystal. Nemáš ale... vlastní mozek, ty vole. A to byl blbej. Jde po mně šašek. No dobrý. Toto trvalo, že se teď kvůli tomu pojdu. No hezky je na sebe nalákej. Ty mrtko. Ty vole, a nemůžeš jít do toho volího, prostě nemůžeš. Nemůžu, ten voli by mi ublížil. Pomoc. Od kdy má kurňa medvěd parohy? A že byste, vole, třeba šli toho draka? Co dělá zase ten Yasuo? Odlákává je a my jdeme draka. To je hrozně špatný. Toho draka. Bych šel, kdybys mi to neřekl, ale teď když jsi mi to řekl. Tak toho draka nechoď.
tak ho, no taky že nepůjdu, tady budu stát a dělat sklapovač. Ne. Ukažte, jak to Santovi jde. Musím říct, že nejde. No, tak že jsem medvě. Když se tady neválel, tak jsme ho mohli mít. No tak to lžeš, to teda no, nemohli. Teda jo, když jsem mu ubral půlku za tu dobu. Tak no, jdem, ne. Tak běž první. Tu? No. Tak no. Už to nemá cenu. Pojď sem. Co čumíš? Jako... Hej, tak ale pomáhám, ne? Jasný je. Ty se posral, vole! Teď byste je zabili. Vy tam je celý tým, aby jsme byli. A co? Třetí místo, taky místo. Propovo. Liš mi prdel. Co je ty povle? Liš mi prdel. Takovouhle hatpatělkou povlu já nemluvím. No, to sice nemluvíš, ale lízat budeš. Nevědí, že turistím, díky. Kars. Hovno. Ježíš, on umře. Ježíš, tam děláte všichni vy kokoti. Spíš co tam vy ta, neděláte. Hej, a ty tam nejseš z jakého důvodu? Zabij ho. A hej mi na šut. To teď ze... Dík. To jsi... Kokotek,